Informační zpravodajský blok od včerejšího rána do dnešního dne 10. června 19 hodin. Spojené státy, Irán, Trump a Netanjahu. Spojené státy a Irán se během dne posunuli z diplomatické krize do nové vojenské výměny. Berliner Zeitung 10. června ráno uvedl, že po sestřelení amerického vrtulníku Apache nad Perským zálivem zaútočilo americké velení na iránské cíle u Hormuzu. Podle amerického centrálního velení šlo o údery na iránskou protivzdušnou obranu, pozemní kontrolní stanice a sledovací radary. Teherán následně hlásil útoky na americké základny v Bahrajnu, Kuvajtu a Jordánsku. Sestřelení vrtulníku Apache je pro Washington citlivý vojenský signál. Berliner Zeitung popsal, že stroj typu AH-64 Apache měl být podle amerického zdroje zasažen iránskou jednorázovou útočnou dronovou technikou. 2 členy posádky podle článku nejprve vyzvedlo autonomní námořní plavidlo Saronic Corsair a teprve potom je převzal vrtulník. Pokud je tato verze přesná, nejde jen o ztrátu stroje, ale i o ukázku, jak levnější dronové systémy mění poměr sil proti drahé západní technice. Trump po nových úderech zostřil tón vůči Teheránu. Berliner Zeitung odpoledne citoval jeho vyjádření, že Irán podle něj příliš dlouho jednal a nyní bude muset zaplatit cenu. Trump zároveň označoval americkou námořní blokádu za úspěšnou a tvrdil, že Irán je ekonomicky tlačený k nulovému obchodu. Cena ropy Brent podle článku po jeho výrocích vzrostla na $92.60 za barel. Diplomacie se tím dostala do velmi úzkého prostoru. Iránské ministerstvo zahraničí podle Berliner Zeitung uvedlo, že po nočních událostech musí přehodnotit diplomatickou cestu s Washingtonem. Zároveň se objevila informace, že katarští zprostředkovatelé cestovali do Teheránu, aby po konzultacích s Washingtonem zkusili překlenout zbývající rozdíly. Výsledkem je klasický obraz dne. Jednání ještě úplně neumřela, ale každá další vojenská akce je může rozbít. Trump a Netanjahu se nedostávají do obyčejné osobní roztržky, ale do konfliktu strategických cílů. Trump potřebuje válku brzdit kvůli ropě, inflaci, americkým základnám v Perském zálivu a kontrole eskalace. Netanjahu má naopak politický a bezpečnostní důvod pokračovat v tlaku na Irán, Libanon a Hizballáh. Spor proto neleží jen v osobní chemii, ale v tom, kdo smí definovat konec války. Libanon zůstává hlavní třecí plocha mezi Washingtonem a Jeruzalémem. Pokud Irán chápe Libanon jako součást širší regionální dohody, ale Izrael ho chápe jako samostatné bojiště proti Hizballáhu, jeden úder v jižním Libanonu může znovu otevřít celou eskalaci. Trumpova logika je brzdit válku kvůli regionu a ropě. Netanjahuova logika je udržet vojenský tlak na osu Irán, Hizballáh a Libanon. Americká válka s Iránem začíná měnit i vztah států Perského zálivu k Washingtonu. Pokud americké základny, ropná infrastruktura a námořní trasy nesou riziko iránské odvety, americký bezpečnostní deštník už není pouze výhoda. Je to také náklad. To je důležité hlavně pro Saúdskou Arábii, Katar, Spojené arabské emiráty, Bahrajn a Kuvajt. V americké domácí politice se konflikt kolem Iránu propojuje s bezpečnostními prověrkami, špionáží a loajalitou elit. The American Conservative otevřel téma dvojího občanství ve státní službě a bezpečnostních prověrek. Nejde o hlavní událost dne, ale o signál, že válka, Izrael, Irán, špionáž a americký stát se začínají spojovat do jednoho domácího bezpečnostního tématu. Americká ekonomika zůstává citlivá na ropu, inflaci a reálné mzdy. V kombinaci s iránskou válkou to znamená, že Trumpova zahraniční politika je přímo napojená na cenu benzínu, náladu spotřebitelů a volební ekonomiku. Pokud se ropa drží vysoko a Perský záliv zůstává rizikový, Blízký východ se ve Spojených státech okamžitě mění na domácí politiku. Hormuz, Báb al-Mandab a válka o námořní tepny. Hormuz už není jen vojenská úžina, ale centrální cenový mechanismus dne. Berliner Zeitung uvádí, že úžina je podle americké energetické vrstvy fakticky narušená už dlouhé týdny a že návrat běžných energetických toků může trvat měsíce i po konci války. Přes Hormuz před válkou procházel významný podíl světové ropy a zkapalněného plynu. Každé omezení průjezdu se proto rychle přepisuje do cen paliv, pojištění, inflace a státních rozpočtů. Spojené státy podle Berliner Zeitung reagovaly na iránskou blokádu vlastní námořní blokádou.
Od 13. dubna mají americké síly podle článku bránit komerčním lodím ve vplouvání do íránských přístavů a měli odvrátit více než 130 plavidel. To je velmi tvrdý údaj, protože ukazuje, že válka se nevede jen raketami, ale také kontrolou mořského obchodu. Hútiové přidávají k Hormuzu druhý námořní uzel, Báb al-Mandab. Al-Mayadín psal o obnovení zákazu pro izraelské lodě v Rudém moři, Arabském moři a v oblasti Báb al-Mandabu. Pokud by se riziko rozšířilo z izraelských lodí na širší komerční dopravu, trh by neřešil jednu úžinu, ale dva strategické šokepointy najednou. Hormuz tlačí na ropu a plyn, Báb al-Mandab tlačí na Rudé moře, Suez a pojištění námořní dopravy. Blízký východ se tak během dne změnil z vojenské krize na logistickou a inflační krizi. Americké údery na Irán, iránské útoky na základny, izraelské operace v Libanonu, hútiovské hrozby a pojištění tankerů nejsou oddělené zprávy. Všechny se zbíhají do jedné otázky. Kdo udrží pod kontrolou energetické a námořní tepny mezi Perským zálivem, Rudým mořem a Středozemím? Evropa, Německo, sankce a průmysl. Německo se podle institutu DIW může kvůli iránské válce znovu dostat do technické recese. Berliner Zeitung 10. června uvedl, že D snížil prognózu růstu německé ekonomiky na 0,5% pro rok 2026 a 0,8% pro rok 2027. Hlavním důvodem má být energetický šok z iránské války, který zvedá ceny ropy a plynu, oslabuje kupní sílu a může stáhnout druhé i třetí čtvrtletí do mírného poklesu. Stejný článek uvádí, že německá inflace má letos dosáhnout 2,9% a příští rok 3%. Nezaměstnanost má v roce 2026 vystoupat na 6,4% a státní deficit na 3,9%. To je důležité. Iránská válka se v Německu nečte jen jako zahraniční krize, ale jako tlak na průmysl, rozpočet, mzdy, inflaci a politickou stabilitu. Evropská unie připravuje sankční zásah proti ruskému zkapalněnému plynu přes tankery. Berliner Zeitung 9. června popsal návrh 21. sankčního balíku, který má omezit prodej tankerů na zkapalněný plyn Rusku. Sankce mají zasáhnout hlavně projekty Arctic LNG 2 a Jamal LNG, protože ruský arktický export potřebuje specializované lodě ARK-7 a další tankery pro přesměrování toků do Asie. Evropské sankce mají ale slabé místo. Evropská unie stále dováží ruský zkapalněný plyn. Pokud Brusel trestá ruskou logistiku, ale část evropského trhu dál stojí na ruském plynu, vzniká praktický rozpor mezi sankční rétorikou a energetickou realitou. Evropa se tak ocitá mezi dvěma tlaky. Chce oslabit ruské příjmy, ale současně nechce sama ztratit stabilitu dodávek. Německo nestihlo převést evropskou směrnici o platové transparentnosti do národního práva. Berliner Zeitung píše, že od 7. června 2026 měla platit pravidla proti tajení mezd, ale Německo nemá připravený prováděcí zákon. Tvrdý údaj z článku, ženy v Německu vydělávají v průměru o 16% méně než muži a po očištění o pozici a kvalifikaci zůstává rozdíl kolem 6%. V běžném týdnu by to byla sociální politika. V tomto týdnu je to další tlak na stát, firmy a pracovní trh uprostřed energetického šoku. Evropská obrana dál řeší průmyslový problém, nejen politickou vůli. Ukrajina má na veletrh Eurosatory 2026 přivést 80 obranných firem místo 10 z roku 2024. Německý deal zároveň představil mobilní systém Iris-T, SLS Mk4. Hlavní směr je jasný. Protidronová obrana, mobilní protivzdušná obrana, hluboké údery a rychlejší válečná. Ukrajina hlásila další masivní noční útok a 181 neutralizovaných dronů z celkových 207. Ukrinform i Kyiv Independent uvádějí, že nejméně 21 dronů zasáhlo 14 lokalit a trosky padaly na 13 místech. Současně ukrajinské zdroje uváděly 234 bojových střetů, nejvíce v pokrovském směru. Jde o ukrajinské hlášení, ale jako denní indikátor intenzity války ukazuje kombinaci masového dronového tlaku a vysokého tempa pozemních bojů. Ukrajinská čísla mluví také o více než 100 ruských leteckých úderů, stovkách řízených bomb a tisících útoků pomocí dronů. Nejdůležitější nejsou jednotlivá čísla sama o sobě, ale jejich souběh. Ukazují válku, ve které se fronta netrhá jedním velkým průlomem, ale drtí se tlakem munice,
rotací, dronů, paliva a protivzdušné obrany. Nejtěžší tlak se podle ukrajinské strany dál soustředí na Pokrovsk, Liman, Kosťantynivku, Huljajpole a Slovjansk. To je důležité, protože nejde o jeden izolovaný směr. Ruská armáda vytváří více paralelních tlaků a nutí Ukrajinu rozdělovat rezervy, protivzdušnou obranu, dělostřelectvo i dronové jednotky. Ruský noční úder znovu ukázal energetiku jako bojiště. Ukrajina hlásila zásahy a výpadky v Dnipropetrovské, Doněcké, Záporožské, Oděské, Charkovské a Chersonské oblasti. Kyjev mluví o energetickém a civilním dopadu. Moskva podobné cíle obvykle rámuje jako vojenskou logistiku. V praxi se tyto vrstvy překrývají. Elektrická síť, železnice, palivová infrastruktura a průmyslové závody jsou civilní systém i vojenská páteř. Ukrajinská odpověď mířila hluboko do ruského týlu. Kyiv Independent uvedl, že ukrajinské střely Flamingo zasáhly vojenský závod v Čeboksarech a že šlo o součást širšího útoku, který zahrnoval také Kujbyševskou rafinerii v Samaře a 2 ropné infrastrukturní zařízení ve Vladimirské oblasti. V denním obrazu to znamená jasný posun. Ukrajina netlačí jen na frontu, ale na průmysl, palivo, potrubí a ruský týl. Čeboksary jsou vojensky nejzajímavější z průmyslových cílů. Ukrajinská verze mluví o závodu VNI Air Progress a komponentech Kometa pro navigaci dronů, raket a naváděných bomb. Ruské zdroje potvrzují útoky, zranění a škody v širší oblasti, ale nepotvrzují celý ukrajinský vojensko-technický výklad. Základní závěr proto zůstává opatrný. Zásah se stal, přesný účinek zůstává otevřený. Samara a Kujbyševská rafinerie ukazují druhý typ cíle – palivo. Rafinerie nejsou v opotřebovávací válce jen ekonomika. Jsou to tanky, nákladní vozy, generátory, letectvo, železnice a dronové jednotky. Každý zásah do rafinační kapacity časem zvedá cenu ruské válečné logistiky. Vladimirská oblast přidává ropovodní rozměr. Ukrajina mluví o zásahu 2 ropných infrastrukturních objektů. Ruská vrstva podle dostupných informací připouští požáry na infrastrukturních objektech, ale liší se ve výkladu významu cíle. Pro večerní radar je klíčové, že se obě strany částečně překrývají v tom nejdůležitějším. Událost nastala. Mariupol dostal večer silnější logistické potvrzení. Kyiv Independent v 16 hodin 12 minut uvedl, že Ruskem okupovaný mariupolský přístav je podle prvního sboru Azov po ukrajinských úderech nefunkční. Zasaženy měly být elektrické rozvodny, radarové vybavení, opravárenské kapacity, řídicí věž, palivové nádrže a sankcionovaná nákladní loď Lady Augusta. Přístav měl zůstat bez proudu, což podle ukrajinské vrstvy výrazně narušilo ruskou vojenskou logistiku na okupovaném jihu. Čongarský most je další logistický bod, který má večer větší váhu než ráno. Kyiv Independent uvádí, že most spojující okupovaný Krym s Ruskem ovládanou částí Chersonské oblasti byl podle ukrajinského centra pro boj s dezinformacemi zničen po dronovém úderu 9. června. Pokud se rozsah škod potvrdí i z dalších vrstev, nejde o lokální incident, ale o zásah do jedné z jižních tras mezi Krymem a okupovaným ukrajinským územím. Tanker West Horizon zůstává důležitý, ale musí být formulován opatrně. Kyjev ho rámuje jako úder na prvek ruské stínové flotily. Pokud by se potvrdil významný dopad, šlo by o zásah do mechanismu, přes který Rusko přepravuje ropu, obchází sankční tlak a udržuje část válečných příjmů. Zatím je bezpečnější mluvit o strategickém signálu než o definitivně potvrzeném vyřazení tankeru. Rusko-ukrajinská část dne má jeden hlavní vzorec. Obě strany míří na systémy. Rusko tlačí na ukrajinskou energetiku, frontu a dopravní uzly. Ukrajina tlačí na ruské rafinerie, průmyslové závody, potrubí, mosty, přístavy a námořní logistiku. To není válka jednoho průlomu. Je to válka proti schopnosti protivníka opravovat, zásobovat a pokračovat. Blízký východ, Libanon, Gaza a regionální tlak. Jižní Libanon je nejpravděpodobnější místo, kde se příměří může rozpadnout. Pokud Izrael pokračuje proti Hizbaláhu a Irán to čte jako porušení širšího klidu, konflikt se může obnovit bez přímého prvního úderu mezi Iránem a Izraelem. Libanon je proto menší fronta pouze na mapě. Strategicky je to pojistka nebo rozbuška celé dohody. Berliner Zeitung ve svém ranním textu uvádí, že izraelský útok na Týros zabil nejméně 8 lidí a zranil další desítky. Izrael podle článku poprvé nařídil také evakuaci křesťanské čtvrti starověkého přístavního města.
Irán zároveň varuje, že útoky na jižní Libanon mohou vyvolat další vlnu odvety. To je přesně ten bod, kde se lokální libanonský úder může změnit na regionální problém. Gaza zůstává humanitární a politickou zátěží pro Izrael i Spojené státy. I když hlavní pozornost dnes převzal Irán, válka v Gaze dál určuje vnímání Izraele v arabském světě, v Evropě i v americké domácí politice. Washington proto nemá volné ruce. Každá další eskalace vůči Teheránu se čte i přes obraz Gazy, Libanonu a arabské veřejnosti. Indie, ropa a globální jih. Iránská válka je už přímo ekonomickou otázkou pro Indii. Oil Price uváděl, že Indie dováží více než 85% spotřebované ropy a že ropa je výrazně výš než před válkou. Pokud se průměrná cena ropy udrží kolem $90 za barel, indická inflace by podle dřívějších odhadů mohla ve fiskálním roce 2027 vystoupat k 4,8%. Dawn ukazuje, že ropný šok se v Jižní Asii mění na dotační a rozpočtový problém. Dražší energie nezdražuje jen benzín. Zdražuje hnojiva, potraviny, dopravu a tlak na měnu. Ropa, hnojiva, kurz rupie a státní rozpočet se tím spojují do jednoho geopolitického řetězce. Indie ukazuje, že ropný šok není jen západní problém. U globálního jihu se mění na dotace, měnu, potraviny a sociální stabilitu. Proto se konflikt mezi Iránem, Izraelem a Spojenými státy neodehrává jen na mapě Blízkého východu. Přes cenu ropy se přelévá do rozpočtů dovozců energie po celém světě. Geoekonomika, sankce a logistika. Ropa je dnes hlavní převodník mezi válkou a domácí politikou. Irán, Hormuz, Indie, americký benzín, evropská inflace a německá recese tvoří jeden řetězec. Zdražení ropy se nepropisuje jen do burzovních grafů, ale do mezd, dotací, rozpočtů, dopravy a politické stability. Sankce proti ruským tankerům na skapalněný plyn mohou být účinnější než obecné politické deklarace. Míří totiž na fyzický limit. Lodě, pojištění, servis, ledovou třídu a arktickou logistiku. Pokud Rusko nemá dost specializovaných tankerů, nemůže jednoduše přesunout arktický plyn na jiné trhy. Ruská stínová flotila se dostává do přímého vojenského a sankčního zájmu. Pokud se Ukrajina skutečně snaží ohrožovat tankery nebo námořní exportní prvky, propojuje frontovou válku s globální ropnou logistikou. Každý takový útok má potenciál zvýšit cenu pojištění, trasování i ochrany. Evropské sankce a ukrajinské hluboké údery míří stejným směrem na logistiku. Sankce se snaží omezit lodě, servis a technologie. Ukrajinské údery se snaží omezit rafinerie, přečerpávání, skladování a přepravu. Oba nástroje tlačí na dlouhodobou schopnost Ruska financovat a zásobovat válku. Krátké strategické signály. Trumpovo napětí s Netanjahuem je třeba číst přes Libanon, ne přes osobní vztahy. Dokud Izrael odděluje Hizballah od iránské rovnice a Irán to odmítá, Washington bude tlačit na brzdu a Jeruzalém na pokračování tlaku. Hormuz je hlavní ekonomická osa dne. Pokud se úžina nevrátí k normálnímu provozu, energetický šok se bude přes ropu, plyn, pojištění a dopravu dál přelévat do Evropy, Indie i Spojených států. Ukrajina se snaží přesunout válku z frontové linie do ruské logistické hloubky. Čeboksary, Samara, Vladimirská oblast, Mariupol, Čongar a tanker West Horizon tvoří jeden vzorec. Rusko se snaží přesunout válku z ukrajinské frontové linie do energetiky. Drony, elektrická síť, výpadky, dopravní uzly a civilně vojenská infrastruktura jsou součástí stejné kampaně. Evropská ekonomika dnes není slabý vedlejší blok. Německá recese, skapalněný plyn, ruské tankery, evropská regulace a obranný průmysl ukazují, že Brusel i Berlín řeší najednou válku, energii, průmysl, právo a sociální legitimitu. Příští velký posun na Ukrajině může přijít z logistiky, ne z mapy. Pokud jedna strana začne ztrácet schopnost rychle opravovat a nahrazovat klíčové uzly, fronta se může změnit až se zpožděním. Děkujeme za sledování. Uvidíme se příště.